Sníte o dobrodružství plném rozmanitých krajin, bohaté kultury a neuvěřitelných zážitků? Nehledejte nic jiného než Chile, zemi, která se jako stuha táhne podél západního pobřeží Jižní Ameriky a nabízí vše od vyprahlých pouští po majestátní ledovce. Ať už jste milovník adrenalinu, nadšenec do historie, nebo někdo, kdo touží po relaxaci v nádherné přírodě, Chile má pro vás vše. Od rušných měst až po odlehlou, nedotčenou divočinu, tato země slibuje dobrodružství, která vám zůstanou v paměti navždy. Pojďme si prozkoumat, proč by se tato fascinující destinace měla stát prioritou na vašem seznamu cestovatelských cílů. Chile se často nazývá zemí kontrastů. A z dobrého důvodu. Představte si, že se procházíte surrealistickou krajinou pouště Atacama, nejsuší pouště na světě, kde gejzíry chrlí páru, slaná jezera se třpytí a plameňáci elegantně brodí tyrkysovými lagunami. Noci v poušti jsou stejně okouzlující, protože nabízejí jedny z nejjasnějších nočních obloh pro pozorování hvězd na celé planetě. Jak se přesunete na jih, krajina se promění v bujné vinice centrálního údolí, proslulé produkcí světově uznávaných vín, která se perfektně hodí k lahůdkám chilské kuchyně. Za vinicemi se tyčí zasněžené vrcholky End, ráj pro turisty a horolezce hledající dobrodružství i klid. Ještě dále na jih najdete dechberoucí fjordy, ledovce a větrné pláně Patagonie, kde příroda ukazuje svou syrovou krásu. Každý region nabízí něco jedinečného a dohromady tvoří tapisérii přírodních divů, díky nimž je Chile nezapomenutelnou destinací. Začněme v Santiagu, živé metropoli Chile, město zasazené mezi Andy a pobřeží, dokonale kombinuje kouzlo starého světa s moderní sofistikovaností. Projděte se rušnými čtvrtěmi, jako je Bella Vista. Plnými barevného pouličního umění, živého nočního života a trendy kaváren. Milovníci historie si zamilují ikonické náměstí Plaza de Armas, kulturní srdce města, zatímco gurmáni mohou ochutnat místní chutě na Mercado Central, známém svými čerstvými mořskými plody. Pro dechberoucí výhledy se vydejte lanovkou na kopec San Cristóbal, kde obří socha Panny Marie dohlíží na město. Santiago je perfektním odrazovým můstkem pro vaši chilskou výpravu, která nabízí pohled na bohatou kulturu a dynamiku země. Pokud jde o jídlo, chilská kuchyně je dobrodružstvím sama o sobě. Začněte den s teplou empanadou, pečivem plněným masem nebo sýrem, oblíbenou svačinkou místních. Na oběd si dejte pastel de choclo, tradiční kukuřičný koláč plněný hovězím, kuřecím masem a natvrdo vařenými vejci, dokonale zapečený. Milovníci mořských plodů budou nadšení. Díky dlouhému pobřeží Chile nabízí jedny z nejčerstvějších úlovků na světě. Nenechte si ujít ceviche z místně chycených ryb nebo vydatný rybí guláš Caldillo de Congrio, který byl dokonce zvěčněn v básni od Pabla Nerudy. Své pokrmy spárujte se sklenicí chilského vína. Vinice této země produkují jedny z nejlepších červených a bílých vín na světě, včetně proslulého Carmenere. Pro milovníky přírody je Patagonie vysněnou destinací. Představte si túru národním parkem Torres del Paine s jeho dramatickými vrcholy, tyrkysovými jezery a rozsáhlými pastvinami sahajícími až k obzoru. Každá stezka nabízí něco unikátního, od náročných vícedenních výšlapů po kratší cesty ideální pro vstřebávání dechberoucí scenérie. Tento region také nabízí možnosti kajakářských dobrodružství, jízdy na koni a výprav po ledovcích. Milovníci divoké přírody mohou spatřit guanaka, kondory a dokonce i plaché pumy. Tady vládne příroda a každý krok je jako moment z pohlednice. A Chile není jen o dramatických krajinách, je to také země s bohatou historií a živou kulturou. Navštivte národní park Rapa Nui na Velikonočním ostrově, kde tajemné sochy Moai stojí jako němí strážci dávné civilizace. Poznejte fascinující historii ostrova, jeho polynéské kořeny a jedinečné kulturní tradice, které dodnes prosperují. V severní části země prozkoumejte Valle de la Luna, měsíční údolí v poušti Atacama, kde terén působí, jako byste vkročili na jinou planetu. Jeho surrealistické skalní útvary a zlaté západy slunce z něj činí ráj pro fotografy.
V celé zemi objevíte pohostinnost a srdečnost chilských lidí, kteří se s vámi rádi podělí o své příběhy a tradice. Nesmíme zapomenout na jedinečné a barevné přístavní město Valparaíso, často nazývané Perlou Pacifiku. Toto město, zapsané na seznamu světového dědictví UNESCO, je labirintem strmých kopců, živých nástěnných maleb a historických lanovek. Projděte se bohemskými uličkami, obdivujte umění a nasaďte poklidnou pobřežní atmosféru. Nezapomeňte navštívit La Sebastiana, bývalý domov básníka Pabla Nerudy, který je dnes muzeem nabízejícím pohled do jeho života a tvorby. Valparaíso okouzlí svou uměleckou duší a jedinečným charakterem, což z něj činí destinaci, kterou si nesmíte nechat ujít. Pro milovníky vína je výlet do údolí Colchagua naprostou nutností. Jen kousek od Santiaga se nachází tento region, který je srdcem chilského vinařství. Navštivte vinice, ochutnejte světově uznávaná vína a poznejte historii a vášeň, které se skrývají za každou lahví. Kopcovitá krajina a malebné vinice vytvářejí dokonalou kulisu pro odpočinkový den plný ochutnávek vín. Nenechte si ujít příležitost ochutnat sklenku Syrah nebo Carmener, typických odrůd Chile. Cestování po Chile je snadné a bezpečné díky dobře rozvinuté infrastruktuře přizpůsobené turistům. Vnitrostátní lety spojují rozsáhlé vzdálenosti, zatímco autobusy nabízejí cenově dostupný způsob, jak poznávat zemi. Na dlouhé cesty zvolte pohodlné noční autobusy s polohovatelnými sedadly. Ve městech jsou spolehlivé taxíky i veřejná doprava, ale vždy si předem dohodněte cenu, abyste předešli nedorozuměním. Nezapomeňte, že v Chile se platí chilskými pesos, takže si ověřte směnný kurz, abyste mohli efektivně hospodařit s rozpočtem. Platební karty jsou běžně přijímány, ale mít u sebe hotovost se hodí zejména v menších městech a na trzích. Chilské festivaly jsou dalším vrcholem, který stojí za zmínku. Naplánujte si cestu tak, aby se shodovala s událostmi jako Fiestas Patrias v září, kdy celá země ožívá průvody, hudbou a tradičními tanci. Ochutnejte lahodné chilské grilování a zapojte se do oslav na místních fondas, kde se lidé scházejí, aby jedli, pili a tančili. Nebo zažijte živý Carnaval Andino con la Fuerza del Sol v severním městě Arica. Oslnivou přehlídku anské kultury a folkloru, která vás zaručeně uchvátí. Co se bezpečnosti týče, Chile patří mezi nejbezpečnější destinace v Jižní Americe. Jako kdekoliv jinde je však rozumné dávat pozor na své věci, zejména v davu nebo při používání veřejné dopravy. Držte se dobře osvětlených ulic v noci a řiďte se místními radami, abyste si zajistili bezstarostné dobrodružství. Pro ty, kdo plánují objevovat odlehlé oblasti, se důrazně doporučuje najmout si místního průvodce, který zajistí vaši bezpečnost a obohatí vás o hlubší znalosti regionu. Tak co? Jste připraveni objevit kouzlo Chile? Od vyprahlé krásy Atacamy po ledovou nádheru Patagonie, tato země nabízí kaleidoskop zážitků, které vás nadchnou. Ať už hledáte dobrodružství, kulturu nebo odpočinek, Chile má něco pro každého. Zabalte si kufry, připravte se na dobrodružství a nechte, aby se před vámi odhalily divy Chile. Nezapomeňte dát like, zanechat komentář a přihlásit se k odběru pro další cestovatelskou inspiraci. Šťastnou cestu a uvidíme se v Chile.